Já teď budu odpovídat na otázku, kterou jsem dostala v rámci programu Láska je tvůj zdroj. A současně chci říct, že už jsem ji dostala mnohokrát v mnoha různých podobách. A přestože jsem na ní určitě už v nějakém videu odpovídala, tak určitě nevadí, když ji zopakuju. A sice. Ta otázka je od ženy a ona se mě ptala, jak to má udělat, aby řekla partnerovi, jak se jí má dotýkat, způsobem, který ho nezraní, tak aby on se neurážel, tak aby si to nebral osobně. Jak mu má zkrátka ukázat, co se jí líbí v doteku, tak aby on se nezavřel. A určitě uznáte, že to je takové hodně citlivé téma, protože v intimní oblasti jsme velmi zranitelní a pochopitelně se snažíme dělat to nejlepší. A když pak ten partner nebo partnerka se ozve a přijde tam něco, to zase děláš blbě, to se mi nelíbí, tak je logické, že nás to zavírá a bereme si to osobně a často nás to vede ještě do takové větší paralýzy, že skutečně ten dotek nezvládneme a tím pádem se dotýkáme ještě hůř. Takže vám teď řeknu jednoduchou použitelnou radu, kterou můžete využívat, když chcete navigovat partnera nebo partnerku tak, aby se vás dotýkali lépe. A to pravidlo je opravdu velmi jednoduché, a je to jenom otázka zvyku ho začít používat. Za prvé je důležité, abyste řekli něco, co se vám líbí. To znamená, že první část komunikace je třeba ty máš tak příjemný dotek, nebo to je hezký, jak se mě dotýkáš nohy, nebo dotek na chodidlech mám moc ráda. Jo? Prostě něco, co už se děje, tak oceníte, že se to děje dobře. A za druhé požádáte, co byste chtěli ještě, a nebo zmíníte, co byste chtěli jinak. A třeba řeknete za prvé, to je moc hezký, jak máš ruku na mém stehně nebo na mém boku. A teď přijde to za druhé. A mohl bys, prosím, trošku zpomalit. Jo? Takže řeknete, co se vám líbí a řeknete, co byste potřebovali jinak nebo líp nebo navíc. A tím, že zaprvé řeknete, co se vám líbí, tak vytváříte takovou otevřenost v tom naslouchat na místo zranění. Jo? Samozřejmě, když jsme v nějaké negativní smyčce, tak to může být naopak, ty už se mě zase dotýkáš tady, kolikrát jsem ti říkala, abys mi nesahal na prso a tak dále. Což samozřejmě vede k většímu odstupu a pak už se i v kontextu intimity můžeme stávat neurotický. Takže jednoduché pravidlo. Máš moc příjemný dotek, nebo to je skvělý, jakou rychlostí se mě dotýkáš, nebo to je úžasný tlak, nebo to je super místo, na kterém máš svoji dlaň. A prosím, mohl bys, nebo mohla bys ještě zpomalit, zrychlit, zjemnit, přitlačit. Jo? A když řeknete tu instrukci, co se má dít, až po té pochvale, tak je mnohem jednodušší tomu naslouchat a uvidíte, že mezi váma bude mnohem víc otevřenosti a že budete mít hezčí zážitky. Samozřejmě je taky možnost, že komunikujete neverbálně a to moc doporučuji, abyste dávali najevo zvukem, pohybem těla, co se vám líbí, co se vám nelíbí, jako to dělají kočičky, když je hladíme. A samozřejmě vím, že někdy slova potřebujeme použít. Takže jednoduché pravidlo. Tohle, co děláš, je super a prosím, mohl bys, mohla bys ještě tohle navíc. Zkuste to třeba ještě dneska a sdílejte tohle video, pokud se o něj budete chtít podělit. Další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz. Můžete se přihlásit k odběru mého YouTube kanálu Denisa Říha Palečková a já se budu těšit zase na viděnou.